Vítejte na Moodlu. Jak pracují odznaky v Moodlu? Přihlásíme se na server, na kterém absolvujeme kurz. Po přihlášení najdeme kurz, splníme všechny aktivity, které se očekávají, vyplníme anketu, účastníme se povinných diskusních fór, v kurzu může být několik aktivit, které jsou povinné, některé nepovinné. Tady projdeme všechny povinné aktivity. Vyplníme závěrečný dotazník. Nezapomeneme vyplnit všechny povinné položky. Tady jsme zapomněli položku, doplníme a odevzdáme. A nyní nám došel mail. Co je v tom mailu? Informace o tom, že jsme získali odznak s názvem odznáček. Ve svém profilu vidíme získaný odznak. Můžeme se připojit k veřejné sbírce odznaků, kterou poskytuje Mozilla. Přihlásíme se. Potvrdíme svůj profil v Mozilla a nyní se podíváme na své odznaky. Žádný nemáme, ale musíme si jej načíst. Načteme si grafickou verzi odznáčku, kterou jsme získali v mailu. Součástí odznaku jsou metainformace nebo odkazy na příslušné metainformace, které potvrzují získání odznáčku. Nyní si je zveřejníme a můžeme je sdílet z této sbírky. Můžeme zveřejnit například odznáček do Twitteru, do Google nebo na Facebook. Na Twitteru se objeví odznáček, který opět vede ke sbírce zobrazující odznak. Nyní se můžeme přihlásit na jiný systém, ve kterém můžeme sbírat odznáčky. Přihlásíme se pomocí profilu na LinkedIn. Opět nahrajeme grafickou verzi odznáčku a můžeme odznáček zveřejnit v LinkedIn.
Tady máme ukázku několika dalších odznaků, které jsem získal. Tak to vypadá prezentace v LinkedIn. Odkaz ukazuje na držitele sbírky a ze sbírky potom odkaz na vydavatele odznaku. To je vše. Nashledanou.